nohy, smrdí ti mimino. Ježiši, co? Čím ho dojíš? Mami, to asi ta maska, co je to za otázku? Prsama, hovorí maminko, prsama. Ve tím, že jíš pořád zeleninu, to dítě nadýmá. Musíš jíst maso, aby spalo. Ty máš smůli, ty jsi nás odpojila čínskou polívkou. Vy jste byli nábožnější, vy jste odolnější. Můžete klidně vrazit do potoka. To zase neleží za nesmysly. Já si dělám legraci, když jsem pořád byla podrážděna, co ti je. S Honzou se poslední dobou pořád hádáme. Bylo to na nás moc, než nám zražili nájem. On je furt někde pryč, buď na sebe žveme, nebo na sebe mlčíme. Takže ten dnešek vůbec jsem se nechtěl. No, jsou to narozeniny babičky. Možná její poslední narozeniny. Rodina musí být pohromadě. Ale teď přijde mezi Kristýnu. Ale to je zase pěkný někdy taková ta hádka občas. Že já mám strach, že to jednou jeden z nás nevydrží a práskne za sebou. Máte smetáky. Sama? Budem živá. Když mě vysvětli, to vešlo tahář sama. To není těžký. Já vím, ale blbě se to nese, se ti to zaplete pod nohy, spadneš a co potom? Že jsi nechal mladýho? Že ho hned zahnal. Říkal, že nám všem musí něco říct. Že už s tebou nemůžu. Boha, mami, to bych si to nechodil říkat, to by prostě zmizel. Byl bych patá. To je tím, že se ti to dítě tolik nadýma. Jak má přenu cizinu miminu, když pořád tolik smrdí. Mami, teď je pryč. Tak proto říkal na schody, běž napřed. Já si ještě pro něco skočím do auta. Do auta! Honzo! Honzo! Honzo, proto mě strýš, tady se na tebe čeká! Oj, lásko, na tebe je to pořád stejný, první muž. Čau, cviku, ahoj. A maminka, dobrý den, maminko. Co pak naše smraďoška, nepak ta sima? No, my jsme si zas pěkně posrali, co? To je ze strany kočár, no. Sisli, mysli, kam jsme přisli? Do Sislavní ulice, kde Sisla jí klepice? Sisli, mysli, kam jsme přisli? Do Sislavní ulice, kde Sisla jí klepice? No tak já skočím ještě pro věc, no. Ty vole, ségra? Co? To je tvůj starý plíšák. Jasně. Nejmilejší hračky se nikdy. Ty vole, byste ho tím přišláním probudili, já to nesnáším, když se ve mně takhle hlípá. Tak se sedni. Ty prdeli. Prosím tě, buď ráda, protože ti naleju prsa. No, to je taky masakr, ty moje kozy. Neboj, ty si pak zase svěsil. No. No, nechci rodit prostě. Segra. Porod. Je ta nejhorší věc, jakou jsem Mami. No, to je pravda naprostá žesničina. Porod a trhání osmiček. Dvě věci proti přírodě. Ale neboj. Dětský jsou naprogramovaný tak, že pár hodin po porodu na tu bolest zapomeneš. Jo, a jak to? No, abys neměla mentální blok, tak mohla se nechat zase oplodit. A taky se ti dost zvětší mozek. A jak to, že se teda necháš znovu oplodit? No, protože se ti přímo dramaticky zvětší centra v mozku, které jsou potřební k mateřství. A taky se ti zlepší dřív. No, tak to ti fakt lituji.